Tak jo, pojďme na to. Dnes se zaměříme na něco, co se dá nazvat takovým neviditelným šéfem našeho těla – štítnou žlázu. Je to vlastně takový hlavní vypínač, který řídí naši energii a metabolismus. Znáte to? Pořád únava, mozek jako v mlze? Nebo ten pocit, že je vám zima, i když ostatním je teplo? No, pokud vám to zní povědomě, odpověď možná leží v jedné malé, často přehlížené žláze. A tady ji máme v celé své kráse. Právě štítná žláza totiž rozhoduje o tom, jak rychle nebo pomalu poběží metabolismus v každé buňce našeho těla. Když funguje, všechno je v pohodě, ale co když ne? Teď si ukážeme, co se stane, když tenhle hlavní spínač, řekněme, začne tak trochu blikat a nefunguje na 100%. Ty příznaky můžou být ze začátku dost nenápadné, ale jejich dopad na kvalitu života je obrovský. V zásadě existují dva hlavní problémy. Hypertyreóza, kdy všechno běží až moc rychle, ale daleko častější je hypotyreóza, snížená funkce. To je stav, kdy se metabolismus naopak zpomaluje. A přesně na ten se dnes podíváme zblízka. Jasně, únava to je klasika. Ale ty další příznaky jsou často mnohem zajímavější, protože se dají snadno přehlídnout. Studené ruce a nohy, i když je hezky. Vlasy, které najednou řídnou bez zjevné příčiny. A teď pozor, takový hodně specifický znak je stenčení vnější třetiny obočí. To všechno jsou signály, kterými tělo říká, hej, podívej se na ten hlavní vypínač. Tak a teď se pojďme podívat na to, jak by to celé mělo ideálně fungovat. Je to vlastně taková dokonalá řetězová reakce. Představte si to jako hormonální domino. Ten proces má 3 naprosto klíčové kroky. 3 kostky domina. Všechno začíná signálem z mozku. Na ten zareaguje štítná žláza. A nakonec musí tenhle signál aktivovat celé tělo. Když každá kostka spadne správně, cítíme se skvěle. Tohle přirovnání je naprosto geniální. Ta první kostka domina, signál z mozku, se jmenuje TSH. A když je jeho hladina vysoká, znamená to přesně tohle. Mozek musí křičet, protože štítná žláza dole z nějakého důvodu neposlouchá. Štítná žláza tedy na ten signál odpoví a vyrobí hormon T4. To je ta druhá kostka domina. Ale pozor, T4 sám o sobě toho moc neumí. Je to spíš taková skladovací forma, která čeká na ten finální, nejdůležitější krok. A teď přichází ta magie. Tělo musí neaktivní T4 přeměnit na superaktivní hormon T3. A ten rozdíl v síle je obrovský. T3 je o 300 až 400% silnější. To je ten skutečný plyn pro náš metabolismus. A teď přichází něco naprosto zásadního. Většina téhle životně důležité přeměny se totiž vůbec neděje ve štítné žláze. Z 60% probíhá v játrech a z 20% ve střevech. A to je naprosto klíčová informace, kterou si zapamatujme. Dobře, takže víme, jak to má v ideálním světě fungovat. Proč to ale tak často nefunguje? Pojďme se podívat na ty nejčastější překážky, kvůli kterým se nám ty kostky domina zadrhnou nebo spadnou úplně špatně. První a asi největší překážkou je moderní strava. Spousta cukru a zpracovaných sacharidů vede k inzulinové rezistenci a ta, jak se ukazuje, přímo snižuje funkci štítné žlázy. Je to prostě přímá úměra. Stres není jenom pocit v hlavě, vytváří reálnou fyziologickou bariéru. Stresový hormon kortizol totiž funguje jako brzda. Nejenže narušuje signál z mozku, ale hlavně blokuje tu klíčovou přeměnu T4 na aktivní T3 v játrech. A tenhle citát to shrnuje naprosto perfektně, protože ta klíčová přeměna probíhá právě v játrech a ve střevech. Jejich zdraví je se zdravím štítné žlázy naprosto neoddělitelně spojené. Je to jeden jediný systém. A samozřejmě do hry vstupují i další věci. Nedostatek klíčových minerálů, jako je selen nebo zinek, toxiny, špatný spánek, hormonální nerovnováha. Všechno se to prostě sčítá a ten systém přetěžuje. Takže co s tím, když tohle všechno víme, jaké jsou ty první základní kroky, které můžeme udělat? Dobrá zpráva je, že to nemusí být nic složitého. Ty základy jsou až překvapivě účinné. Jsou to v podstatě 4 základní pilíře. Za prvé stabilizovat krevní cukr. Za druhé jíst skutečné jídlo plné živin. Za třetí dát prioritu spánku. A za čtvrté naučit se pracovat se stresem. Tohle je naprosto jasný a efektivní start. A opravdu to nemusí být žádné drastické změny.
I taková maličkost, jako je 10minutová procházka po jídle, dokáže udělat obrovský rozdíl. Pomůže jak s hladinou cukru v krvi, tak se snížením celkového stresu. A tím se dostáváme k té úplně poslední, ale nejdůležitější otázce. Když se zamyslíme nad všemi těmi propojenými částmi strava, stres, spánek, zdravý jater a střev, která z nich je pro každého z nás tou první kostkou domina, kterou stačí postrčit, aby se dala do pohybu pozitivní kaskáda a celý systém se začal vracet do rovnováhy.